Vítám vás u prvního dílu seriálu Bytové proměny. V úvodním videu jsem vám slíbila proměnu 25 let staré kuchyně za pár korun, takže v tomhle díle to vezmeme hezky od podlahy. Původní tmavá dlažba by nám totiž neladila s novou světlou kuchyní, kterou jsme s Jančou navrhli. Takže si ukážeme, jak ze staré dlažby udělat novou pomocí nátěru. A to bez bourání, lepení a hlavně bez nákupu nové drahé dlažby. Na nátěr dlažby budeme potřebovat barvu na beton Denas v odstínu, který si vyberete a který vám namíchají v barvě laky Janů, dále odmašťovač od značky Denas, štětec, váleček, ten se mi osvědčil spíše molitanový, smirkový papír nebo brusnou houbičku a pak nějaký hadřík nebo houbu a kbelík. Nejdříve je potřeba povrch zbavit všech nečistot a hlavně masnoty. Tenhle krok opravdu nepodcenujte, protože na masný povrch by nemusela barva dobře přilnout. Zvláště v kuchyni si dejte práci s pořádným odmaštěním. Za sebe určitě doporučuji odmašťovač od českého výrobce Denas, který se ředí vodou a můžu říct, že funguje líp než běžné kuchyňské odmašťovače. Dále je vhodné povrch trochu zbrousit. K tomu použijeme buď brusnou houbičku nebo smirkový papír. Díky tomu pak barva o něco lépe přilne k povrchu. A pak už se můžeme pustit do první vrstvy nátěru. Celkem počítejte tak se 2 až 3 vrstvami. Barvu Denas na beton si můžete v barvě laky Janů nechat namíchat opravdu v různých odstínech a věřte mi, že nejtěžší část toho všeho bude si tu barvu vybrat. Barvu dobře promíchejte a nalijte do vaničky na barvu. Natírat začněte štětcem rohy a sokly na stěnách, protože válečkem byste se tam dostávali mnohem hůř. Štětec také využijete na spáry mezi dlažbou. To doporučuji, zvlášť pokud máte už starší dlažbu a ty spáry jsou takové zašlé, tak je tím můžete hezky oživit. Na samotné dlaždice pak vezměte raději váleček, se kterým se pracuje rychleji a barva bude více jednolitá. Po prvním nátěru může barva vypadat trochu flekatá, ale nebojte se, další nátěr to spraví. Důležité teď je nechat barvu dobře zaschnout. Výrobce doporučuje 4 hodiny, ale pokud to bude více, určitě tím nic neskazíte. Po zaschnutí si můžete stejným způsobem pustit do druhé vrstvy. Já, poučená z první vrstvy, kdy jsem lovila přilepené vlasy z natřené dlažby, jsem se vybavila i pracovním účesem. Opět začněte štětcem v rozích, spárách a na soklech a dále pokračujte válečkem na větší ploše. Rozdíl v krytí uvidíte už při nátěru a po zaschnutí by nemělo už vůbec nic prosvítat. Já jsem se nakonec rozhodla ještě pro 3. vrstvu nátěru v místech, kde se tou kuchyní bude procházet nebo stát, takže tam na těch místech, kde bude nějaká zvýšená zátěž. Poslední vrstvu nechte také zaschnout a pak už se můžete jen kochat finálním výsledkem. Nemusíte samozřejmě zůstat u jednobarevné podlahy, můžete barvy klidně nakombinovat anebo použít nějakou šablonu a na podlaze vytvořit hezký vzor. Tahle barva je původně určená na beton, třeba na nátěry v garážích, takže na té plechovce je napsáno, že je mechanicky odolná i proti horkým pneumatikám. Takže pokud byste si v kuchyni chtěli zaparkovat auto, tak i to by měl ten nátěr vydržet. Pokud by se vám náhodou stalo, že nátěr poškrábete, což mě se povedlo, když jsem tam stěhovala myčku, není nic jednoduššího, než že vezmete zbytek barvy v plechovce a malým štítečkem to škrábnuté místo opravíte. Vůbec není potřeba přetírat celou tu plochu, protože po zaschnutí té barvy to opravované místo ani nepoznáte. A na úklid můžete používat běžné čistící prostředky, jak jste zvyklí, protože barvou to nějak nepoškodí. Další tipy a triky k tomuto návodu jsme pro vás připravili do článku na našem kreativním blogu DIYčesky.cz. Odkaz přímo na článek najdete v popisku pod videem. Díky, že jste dokoukali video až sem. Budeme se moc těšit na fotky vašich proměn, které nám můžete posílat do zpráv na Facebooku nebo na Instagramu, nebo nás u nich rovnou označovat. Jestli se vám video líbilo, dejte nám like, ať víme, jaké návody pro vás máme dál připravovat. No a nezapomeňte kliknout pod tímto videem taky na tlačítko odebírat, ať neprošvihnete další díl bytových proměn. Tak ať se vám hezky bydlí.